já jsem potřeboval spojenou přesně na ty slova. Oh my god. Cigánský posyp, píčo. No jako to tady pojebalo jako dětka na zeplaně, ale nějak, no. Ty pech chtěl mě zrobit jako známý track. A pak tam říkají salut nebo co. Ty píčo, každý kdo natočí, ty kamo, to je tohle, by se měl počíznout trošku, kamo. Ale kurva. Vymrali čuráci. To vlastně není, že nemůžeš chodit. Abych mohl aspoň trošku chodit, to jsem se teďka dal. On na full, vole. To je jenom moje potrat. A teďka se podívej, kde se má jeho odstřelím. Nahraješ Valsa, mám přece má jaksa. Čím na to, kde jsem? To je god spot. A ve Valsu hlavně nepodporují, vole. Jak se tomu říká? Zase, 52, jde a kopu jsme nepodporují tak kvůli tomu, že je začal přijat černé skne. Ve Valsu nepodporují free speech. Hej, dostal 52 persy. No, jak se to říká v češtině. Potřeba by Valsu odkoupil Ilova. Slova. Jako, už bude stačí se přiznat, že od té doby to post. No, jako, já nejsem mocin, ne, tady to na mě ani nevytahuj, vole. Varna jsem se, možná. Jo, všem pak tam mluví zavře. To koupil, tam. Tohle není moc posyb, vole. Oni nefajtí, oni fajtí s náma, vole. Jo. Jak? No tak tohle, vole. Jako tohle není prostě vůbec posyb, vole. Překlej, jedno. Ježiš, má jedno. Máš ho? Je. U mě moců! Editni to, ty čuráku! Ty poster! Buna, ty smrde malej. A když se klidněj, takhle se to nemluv. Ale kurva. Tak. Mě. Kače dolů. Máš to, že to ani moje? Nepojeb to, jste dva. Ty zmrt. Sorry mramče, vela, tak píče, pomoc. Co? Potřeba se pomoc, vale, ty čuráku. Bo vše to budeme potřebovat, potřebuje bega. Já nemám, ale tam určitě byli. Co? No jako tady jsou full pass, ale big tady zrovna není. A nic, dá to někdo. Někam teď? Já nevím, ale ti někam s balónkem. Dává někdo forecast? Nemám. Že co? No tam perk, počkej, já teď dostal re-replay. Kurva. Má forecast. Ej, proč furt nemůžu chodit? Víte, to je krci jména jsou peníze, nebo co? No, jako to bude, Valena. To se připravím. Kurva, nestaví to. No se vtíká z boje, piče. Já se pěknu nahoru doslova, tak se uklidí. Topko. Krekla je, vole, PlayStation skin. Pičo, kam od ze sporu, kurva, nějaký smrt. Krekla, vole, free skin. Pičo, všichni si krek, no. Mám jedno. On je tady v kouně! Další tým. To jsou oni, zase to druhej. Není, to je další tým. Dobra. No, další solo, vole. Takže bych měl skurvený finish, díky. A já dopušťá týpka do boxu, vole, druhej čurek mu tam může ty tapko mě, no. No tady další, a jo, pád jo. 140. 140.
Máme kartu? Jo. Tohle tady nemá se... Že cigáni, kámo! Ty nevím, to jsem nějak gestapo, piče. A čím to fajtí mravenec prostě, ty pičo. To mi to jenom spadlo, prosím tě, chudánkovi. Ty koko, NPCčka s balónkem, vole. To je Petr. Můžu s tebou zahrát, já level 86. Ona tady se nahraje na levely, ale na prachy, vole, no. No, jako až dá 86 korun do nej. Pan pam. Piču. Alá. Jsem vymrdanac. Yes. Ten by měl být hovno, ten druhý by měl být hovno. Já, kurva. Tak dělej, dělej. Já ho nevidím, že jo, on nikam... Co to je, kámo? To zase tam vlastní boxe. Neho utec, neho utec, píše rebootní. Je to solo, no. Ale já nerebootnu, že jo. No, rebootnu. Sip, sip. To je jako shotcaller, vole. Kaknuro. Mě objasně tenhle výraz. Ale do prdele, chlapi, je to tu. Tady je jeden loot, by the way. Samozřejmě, kamo, já jsem nikdy v životě nebyl první, do nikdy v životě. Ale to znamená ta specialista, já jsem vždycky první, jo, a to znamená nebude potvrdit. Já jsem námej, tady tím letím. Mrzí, potřebujeme healy. Já mám jenom 4 míně. Takže to stačí, vole. Víte, to míňo mi hoď. Však máš dvě? On nemám hodil tady. Čtyři. No, no, za to je zavěl do píče. 180 půl tisíc dát. Musím na fajný spalu, musím na spalu, jim chodil boxov. On zdrhl ten druhý. Potřebuji náboje do broky, náboje do broky. Máš big guy pro mě. Ale zbroka má ani do prdele, vole. Maranče, v klidu ty čuráku zase, a? Broky ti od posledního problému s brokama už nedávám. Nasypte broky, vole. Kdo mi se schovil? Už je tak gypsy hra, vole. Oh! Kolik to ale zase má ten čurák? Ty píče, kámo. Aha, vy máte jako oba kladivo, já vyvím. Doslal Páďo, doslal Páďo, Peťo. Get the fuck out, cigána. Přeneste mi to kladivo do piče. Já máš tady zlatou shotgunu, piče. Ale to není v zóně. A je tam kladivo nebo ne? Jo. A máš tady i mad miss, tak to zvládneš. Já mám ta nejlepší healing game. Tak jako kvůli tý zóně jsem to myslel, víš? A ty tady nachápeš tenhle týpeček. Kde je to kladivo a kde je ten mad miss do piče? Je to tam, vole, všechno. Jo, dělej. Kámo! Mě ty psi to přijeli. Máš to? Ale jsem to schytal, koupil jsem to. Jsem to slal koupit trochu, jsem byl low. Kámo, on prostě skočí z tý body, ne? To je kokot, OK. Já jde na high, tak na tebu. 30. On je opět na finishu. Jde na krakle. On dělal, on na mě dělal edit kurz na mojí mrtvolu. To je nějaké healé? To jenom dva, by the way. Takže jenom mě mluvit. A. Ah. Tam to. Nějak dozad. Ale. Já ho nevidím, kámo. Cigán, cigán, zasranej. Slife, skurvanej, mě zabil. Na! Jdi to, píše, kámo, ho menu. Hahahaha. Kulovářská.